Ahoj, po delší odmlce vás vítám u nového krimi příběhu. Než se pustíme do dnešního témata, chci jen uvést pár věcí na pravou míru. Ano, poslední příběh jsem smazala a bohužel druhá část nebude. Některé další české případy jsem nastavila jako soukromá videa, ale některé jen dočasně. Děkuji všem za pochopení a podporu. Dnes se budeme bavit o jednom z nejznámějších a nejzáhadnějších zmizení vůbec. Jméno zmizelého muže je Lars Smitang. Já ho budu ve videu dost počišťovat a budu mu říkat Lars. Možná jste toto jméno už někdy slyšeli. Larsovo zmizení je mnohými lidmi označováno za nejznámější zmizení člověka vůbec na YouTube. A to hlavně proto, protože on zmizel z ničeho nic. Byl na letišti, kde měl chytit letadlo a místo toho z letiště vyběhl ven do nedalekých lesů a nikdo ho už potom nikdy neviděl. A právě na té popularitě, když to tak řeknu, toho jeho zmizení má velký podíl fakt, že záznam toho jeho úprku z letiště je ke zhlédnutí na YouTube. Proto toto zmizení mnozí označují jako nejznámější na internetu nebo jakoby na YouTube. Já vám sem to video taky hodím, ale až na konec příběhu, protože to celé musíme vzít hezky od začátku a po pořádku. Lars Smitang se narodil 19. února 1986 v Německu. O jeho dětství se moc informací nenašla, ale podle všeho měl zkrátka normální, poklidný život. Vyrůstal a před svým zmizením také žil ve městě Itzehu, měl spoustu přátel, přítelkyni a docela slušnou práci v tamní elektrárně. Rád nosil sportovní oblečení a byl fanouškem fotbalu. Jeho vztah k rodičům byl kladný. Pravidelně je navštěvoval a potom, co jeho otec prodělal mrtvici, chodil často k rodičům pomáhat s domácími pracemi a údržbou domu. Smutný příběh začal 30. června 2014. V ten den se totiž Lars s partou jeho přátel vydali na dovolenou. Celá ta skupinka byla mužského pohlaví, takže bychom to možná mohli označit za jakousi pánskou jízdu. Skupina se rozhodla pro dost oblíbenou evropskou destinaci. Vybrali si Bulharsko, konkrétně oblast The Golden Beach, česky nazývanou Zlaté písky. Jedná se o populární rekreační místo u břehu Černého moře. To letovisko nese název Slunečné pobřeží. Onoho 30. června Lars a jeho přátelé přiletěli do Varny a jeli se ubytovat do HVD Viva hotelu. Všude jsem četla o tom, že je to poměrně luxusní hotel a když jsem se o něm snažila najít informace, nenašla jsem nic, co by to nějak vyvracelo. Hotel je čtyřhvězdičkový, má 4,5 hvězdičkové hodnocení na TripAdvisoru a 4,6 hvězdičky na Google recenzích. Nebo tedy aspoň k dnešnímu datu. Jedna noc ve Viva hotelu hosta vyjde na něco kolem 3000 korun českých. Po příjezdu si skupinka začala dovolenou užívat. Chodili se koupat, pít, dělali zkrátka všechno to, co by tam dělal každý normální turista v jejich věku. Larsovi bylo v té době 28 let a jeho kamarádi byli všichni v podobné věkové kategorii. V prvních dnech dovolená probíhala naprosto normálně a nedělo se nic podezřelého nebo divného. Jeden z Larsových přátel, který s ním na dovolené byl, později uvedl. Ten týden utekl rychle. Relaxovali jsme na pláži, plavali jsme v bazénu, hráli fotbal a chodili na diskotéky. Lars byl uvolněný, měl dobrou náladu. Konec citace. Odlet z Varny měla skupina naplánovaný na 7. červenec 2014. 6. července celá skupinka navštívila bar. Tam sledovali mistrovství světa ve fotbale, konkrétně utkání mezi Nizozemskem a Kostarikou, když v tom k Larsovi přistoupili neznámí muži. Údajně byli čtyři a začali se s ním hádat kvůli fotbalu. Lars byl totiž fanouškem týmu Werder Brémy a podle všeho se nepohodl s fanoušky Bayernu Mnichov. Neví se, jak přesně se to celé semlelo, takže nemohu uvést s jistotou, kdo tu potyčku vyvolal. Každopádně se prý strhla rvačka 4:1, což mě celkem zarazilo, že Larsovi ti jeho přátelé nepomohli, protože to tedy asi viděli, jelikož to víme od nich.
Co se týče tohoto příběhu, tak je zde více verzí toho, co se mohlo stát. Opravdu každý zdroj uvádí něco jiného. Ty základní a zásadní informace ale zůstávají vždy stejné. Mějte teď trošku strpení. Já vám ty verze chci osvětlit všechny. Nechci si prostě jen jednu vybrat a tu tady prezentovat. Takže, někde se dočtete, že se Lars v tom baru s těmi lidmi jen hádal a na násilí nedošlo. Jinde si ale naopak můžete přečíst, že při této rvačce jeden z mužů Larse uhodil velmi, velmi silně do hlavy. Lars se musel nechat vyšetřit v nemocnici, kde lékař přišel na to, že mu praskl ušní bubínek. Ta rána do hlavy nebo obličeje tedy musela být opravdu obrovská. Dle této verze si ale Lars chtěl dovolenou užít až do samotného konce a proto se ještě v ten týžden, ve který se odehrála ta rvačka, rozhodl, že večer půjde s přáteli do města se bavit. Skupina se zastavila na jídlo v McDonald's a Lars na své přátelé čekal před restaurací. Řekl, že nemá hlad a trval na tom, že počká venku. To mnohým lidem přijde už jakoby samotné, divné, protože on samozřejmě mohl jít klidně dovnitř s nimi a počkat tam normálně u stolu. No každopádně počkal venku a když jeho kamarádi vyšli před budovu, Lars tam nebyl a nemohli ho najít. Nebyl ani na svém pokoji. Vrátil se tam až dalšího dne, tedy 7. července. To byl i den odletu skupiny domů. Když se Larse přátelé ptali, kde byl celou noc, odpověděl jim, že se opět zapletl do rvačky. Tvrdil, že ti čtyři muži, se kterými se popral kvůli tomu fotbalu, si najeli nějaké Rusy nebo Bulhary, kteří ho sledovali a zbyli ho. Jeho přátelé mu historku nevěřili a přišlo jim to celé divné, ale Lars si opakovaně ujišťoval, že už je v pořádku a nic se neděje, a tak to nechali být. No a podle té druhé verze události to celé mělo proběhnout tak, že v té restauraci, v tom baru, při fotbale k žádnému násilí nedošlo. Proto Lars neměl problém s přáteli zbytek večera strávit ve městě. Do toho McDonald's s nimi dle této verze také nešel. Když jeho přátelé vyšli před restauraci, Lars nebyl k nalezení. I dle této verze se Lars na hotelu objevil až dalšího dne ráno. A teď přijde ten rozdíl v těchto dvou verzích. Když se Larse přátelé ptali, kde celou noc byl, odvětil, že ho sledovali a potom zbyli nějací muži, nejspíš Rusové nebo Bulhaři, které si najeli ti chlápci z onoho baru, se kterými se hádal kvůli fotbalu. Dále svým přátelům řekl, že má prasklý ušní bubínek, že byl u doktora a bylo mu řečeno, že kvůli tomu nemůže odletět s nimi. Tedy ještě ten den 7. Četla jsem i to, že se ta rvačka uskutečnila v McDonald's, když byl Lars v noci sám venku a jeho přátelé byli na hotelu. V restauraci se měl též poprat kvůli fotbalu. Je jen na vás, jaká verze vám připadá důvěryhodnější, nebo jestli rozumíte německy, máte výhodu a můžete pátrat na německých stránkách. Každopádně já jsem se opravdu nedopátrala. Podle mě dává největší smysl spíše ta druhá verze a ty zdroje, které tuto verzi uváděly, byly takové více detailní, takže já se přikláním k té druhé variantě. Ale ještě jednou říkám, nevím, jak to bylo doopravdy, ale není to nějak moc důležité. To podstatné je v obou nebo ve všech případech stejné. Došlo ke rvačce, Lars byl celou noc pryč, Bůh ví kde, a praskl mu ušní bubínek. Jdeme dál a rovnou na další nesrovnalost. V každém článku se dočtete, že následující informace nejsou příliš jasné. Prý se neví jasně, co ten doktor Larsovi vlastně řekl. Jeden zdroj uvádí, že měl kvůli poranění ucha doporučeno toho 7. července necestovat. Cesta letadlem by mu totiž mohla uškodit a být pro něj nadmíru bolestivá. Jinde se zase dočtete, že lékař Larsovi cestu letadlem nezakázal a měl v tom ohledu zelenou. Ráda bych teď přečetla důležité informace, které jsem o tom prasklém ušním bubínku a cestě letadlem našla. Následující citace pochází ze stránky anamnéza.cz. Ušní bubínek je tenká membrána v uchu, která odděluje vnější zvukovod od středního ucha.
Díra nebo trhlina v této membráně se nazývá prasklina bubínku. V lékařské terminologii se stav nazývá perforace bubínku. Prasklý ušní bubínek je nepříjemný stav, který je spojen s narušením nebo až se ztrátou sluchu. Normálně fungující ušní bubínek se rozechvěje, pokud jsou na něj přeneseny zvukové vlny z okolí. Chvění ušního bubínku pak následně pomůže zvukové vlny z okolí přenést přes středoušní kůstky, tedy přes kladívko, kovadlinku a třmínek, do vnitřního ucha, kde je vlastní sluchový smyslový aparát. Prasknutí ušního bubínku může bránit hladkému přechodu zvukových vln, což může mít za následek ztrátu sluchu. Ušní bubínek dále chrání lidský organismus před vniknutím infekce, a to tím, že zabraňuje bakteriím, vodě a jiným nečistotám ve vstupu do středního ucha. Prasknutí bubínku ve středním uchu může tedy vést k vniknutí infekce do těla pacienta. Takzvané barotrauma vzniká, když je namáhán ušní bubínek nerovnováhou tlaku vzduchu ve středním uchu a tlaku vzduchu v okolí. To se projevuje například při změnách tlaku vzduchu při cestování letadlem. Dále může vzniknout perforace ušního bubínku při vystavení uší příliš hlasitému zvuku. To je takzvané akustické trauma. Potom také při potápění nebo při přímém úderu na hlavu, a to zejména, jestliže je veden přes ucho. Pacientovi trpícímu prasklým ušním bubínkem bývají běžně předepisovány léky proti zánětu a bolesti. Při vzniku perforace ušního bubínku se jako prevence vzniku infekce zpravidla pacientovi podává antibiotikum G nebo V penicilin po dobu 7 dnů. Ucho se udržuje v suchu. Důležité jsou preventivní opatření, kterými je možné zabránit vzniku prasknutí ušního bubínku. Především se jedná o včasnou a správnou léčbu u dětí častých infekčních zánětů středního ucha. Dále by si měli lidé chránit uši během letu letadlem. Lidé, kteří trpí rýmou nebo mají aktivní alergickou rýmu, by raději neměli cestovat letadlem, jelikož při těchto onemocněních často dochází k ucpání tzv. Eustachovy trubice neboli sluchové trubice, která je dlouhá asi 3,5 až 4,5 cm a spojuje nosohltan a dutinu středního ucha a umožňuje tak vyrovnávání tlaku na obou stranách ušního bubínku. V průběhu letu letadlem, zejména při vzletu a při přistávání, kdy dochází k velkým změnám okolního tlaku vzduchu, je možno vyrovnávat tlaky na obou stranách ušního bubínku některými manévry. Manévry, jako jsou žvíkání žvíkačky, zívání nebo takzvaný Valsalvův manévr. Jedná se o výdech jako při smrkání, při stisknutém nosu a uzavřených ústech. Konec citace. No, na základě všech těchto informací bych se osobně přiklonila spíše k tomu, že Lars měl opravdu od doktora zakázáno letět. Já osobně mám třeba z bolesti uší v letadle docela problém, nebo teda mývala jsem. Tak nějak asi do mých 20 let, potom to trochu ustalo, ale bývaly lety, při kterých mě to bolelo tak, že mi samovolně tekly slzy a prostě vždycky poznám, když letadlo klesá, protože v tu ránu mě začne praskat v uších a ještě i třeba týden po letu mi v nich dost bolestivě praskne a odlehnou mi. Opravdu nemůžu cestovat bez velkého balení žvíkaček, mentolového spreje do nosu a takových těch speciálních špuntů do uší, které ale mě teda přijde, že moc nefungují. A nedokážu si představit, že bych měla letět letadlem s nějak poraněným ušním bubínkem. To by si podle mě člověk koledoval opravdu o ztrátu sluchu, nebo aspoň o velkou bolest. No a na stránkách u lékaře.cz jsem si pročetla pár dotazů ohledně létání letadlem s prasklým bubínkem a lékaři tam vesměs odpovídali to stejné, a to, že by člověk měl takový způsob cestování odložit nejlépe o celé 3 měsíce. A minimálně by měl ale počkat aspoň, než se plně uzdraví. Jak jsem již zmínila, kvůli riziku infekce se kvůli prasklému ušnímu bubínku preventivně předepisují antibiotika.
Ta lékař předepsal i Larsovi. Jednalo se o cefuroxim 500 mg. Doktor Boris Najdenov měl za to, že Lars potřebuje operaci. On ji ale odmítl s tím, že ji nechce podstoupit v cizí zemi, ale jedině v Německu. Odešel tedy s předpisem a léky si vyzvedl v tamní lékárně. 7. července všichni Larsovi přátelé odletěli domů. On je opravdu prý vyloženě přemluvil, ať letí bez něj, takže si nemyslím, že ho nechali ve štychu. I když vím, že spousta lidí i tak nemůže zkousnout fakt, že tam s ním aspoň jeden člověk nezůstal, jenom přece Lars byl zraněný. A právě tak nějak po odletu Larsových přátel se začaly dít divné věci a hlavně samotný Lars se choval zvláštně. Potřeboval si najít nějaký nový hotel, jelikož v tom původním mu skončil pobyt. To byl trochu problém, protože to bylo v sezóně a všechna trošku lepší místa byla již obsazená. Lars se nakonec ubytoval v hotelu Color ve Varně. Pokoj na jednu noc tam vyšel na zhruba 500 až 600 korun. Ve článcích o tomto případu jsem mnohokrát narazila na informaci, že se ten hotel nachází v horší čtvrti. Ale já jsem našla v celku jakoby dobrá hodnocení, většinou má, co se týče recenzí, kolem 4 hvězdiček. Samotný hotel je pak 2hvězdičkový. Zhruba 10 minut před půlnocí Lars zavolal své matce do Německa. Šeptal a řekl jí, že má strach a požádal jí, aby mu zrušila kreditky a bankovní účet. Dále jí sdělil, že ho někdo pronásleduje a že chce najít místo, kde se může schovat. Potom zavěsil. Jeho matka Sandra uvedla. Pomyslela jsem si, bože, můj syn je v nebezpečí. Přes telefon jsem mohla slyšet, jak mu buší srdce. Říkal, že se ho někdo snaží okrást nebo zabít. Konec citace. Později napsal matce SMSku, ve které stálo, co je CFC 500, tedy co jsou ty jeho léky, ta jeho antibiotika. Larsova matka dodnes neví, proč se jí na to ptal, ale měl jí sdělit i to, že ti lidé, kteří ho sledují, ví, že má u sebe tablety. Neví se, jestli myslel ta antibiotika nebo něco jiného, ale jelikož se na ten cefuroxim přímo ptal, lidé se domnívají, že myslel právě jej. Po Larsově zmizení policie zkoumala záběry z hotelových bezpečnostních kamer. Na nich Lars pobíhá sem a tam po vstupní hale. Dívá se z okna a schovává se ve výtahu. V 1 hodinu v noci se všemi svými věcmi hotel opustil. Byl pryč asi hodinu a nikdo neví, kde v tu dobu byl. Potom se vrátil zpět na svůj pokoj. Ve 3 hodiny ráno Lars opět kontaktoval svoji maminku a šepotem jí sdělil, že se schovává před skupinou mužů, kteří ho sledují a že už jsou blízko. Brzy ráno si mávnutím přivolal taxi, kterého kolem 6. hodiny dovezlo na letiště. Ve voze prý jel ještě s dalším pasažérem, který uvedl, a tuším, že to uvedl i řidič taxíku, že Lars měl midriázu, tedy rozšířené zornice oka. Midriáza je normální proces. K rozšíření zornic dochází při snížení osvitu, naopak na světle se zornice zužují. Podobně k jistému rozšíření zornic dochází ve stresu. Dále bývá tento jev často spojován s užíváním některých drog. Způsobují jej i některé jedy, jako například alkaloidy v rulíku zlomocném, durmanu obecném a v tisu červeném. Dále k rozšíření zornic může vést úraz hlavy. Po svém příjezdu na letiště Lars napsal matce zprávu, ve které ji informoval o tom, že dorazil na terminál. Nevím přesně, kdy mu zabukovala letenku. Někde je uvedeno, že mu ji koupila už, když byl na hotelu, a jinde, že až po příjezdu na letiště. Každopádně řekla mu, ať se před odletem ještě staví u letištního lékaře, který potvrdí, že opravdu může odletět.
Tohle je právě takové divné, protože ta jeho matka měla tvrdit opravdu to, že předtím se mělo za to, že odletět nemůže, teď mu říkala, že by bylo dobré, kdyby se potvrdilo, že opravdu odletět může. Je to celé zvláštní. Na letišti Lars vešel do ordinace za paní doktorkou jménem Kosta Kostov. Odložil svá zavazadla a usadil se. Lékařka vypověděla, že se jednalo jen o rychlou prohlídku, ale Lars byl nervózní a roztržitý. Lékařka ho vyšetřila a naznala, že je vše v pořádku a Lars může odletět. Zde právě vychází opět najevo ta nesrovnalost, jelikož onen předešlý lékař měl podle všeho, tedy opět i podle tvrzení Larsovy matky, učinit opačný závěr a doporučil Larsovi s letem počkat. Proto vlastně neletěl se svými přáteli. A najednou následující den je vše v pořádku natolik, že mu lékařka let dovolí. Je to zvláštní, ale možná se jen jednoduše lišily názory lékařů. Doktorka uvedla, že Lars nevěřil lékům, které na ucho dostal, a že celá záležitost byla bizarní. V jednu chvíli do místnosti vešel nějaký stavební dělník a chtěl s lékařkou probrat průběh prací. V té době se totiž terminál rekonstruoval. Lars se v tu chvíli začal třást a tiše něco mumlal. Potom pronesl slova: nechci tady zemřít, musím se odsud dostat. V tu ránu vystřelil ze židle a odešel z místnosti. Zanechal tam svá zavazadla a běžel kolem nástupních bran, odbavovacích přepážek, ven, hlavním vchodem. Namířil si to přes parkoviště, pryč, k zalesněné oblasti poblíž letiště. Svědci uvedli, že ho viděli, jak přelezl plot, který měřil skoro 2,5 metru a skočil do slunečnicového pole na druhé straně. Potom tedy vběhl do míst, kde byly stromy. Na onom plotě byly ostnaté dráty. Ty ho ale vůbec nezastavili. Přelezání plotu na těch známých záběrech k vidění není. Video z bezpečnostních kamer se dostalo do zpráv a na YouTube jej vidělo přes 16 milionů lidí. Myslím, že teď už to video k dispozici není, protože ten kanál, kam to video bylo původně vloženo, je smazaný. To video je však k dispozici na jiných kanálech a místech a já vám sem ty záběry samozřejmě vložím. Není na nich nic, co by vás mělo nějakým způsobem šokovat. Myslím, že jsou vhodné pro všechny věkové skupiny, je na nich jednoduše Lars, jak prchá z letiště a mizí v dálce. Potom se po něm dočista slehla zem. Takže pojďme se na ty záběry podívat. Takže jak jste mohli vidět, Lars z letiště vyběhl bez jakýchkoliv osobních věcí. U letištní lékařky zanechal svá zavazadla, ve kterých měl peníze, cestovní pas i mobilní telefon. Vše, co měl, bylo nejspíše jen jeho oblečení. Žluté tričko, riflové kraťasy a bílé tenisky. Co se stalo? Kam Lars Mittank zmizel? Pojďme si projít různé teorie. Za prvé, někteří lidé se domnívají, že na Larse nepříznivě působila ta antibiotika, která mu byla předepsána. Četla jsem si možné nežádoucí účinky a mezi časté patří například horečka, zimnice, bolest hlavy a kloubů. Velmi vzácných nežádoucích účinků je sice více, ale mě v souvislosti s tímto případem nejvíce zaujaly následující. Neklid, nervozita, zmatenost nebo halucinace, zejména u starších pacientů a u pacientů s vysokou horečkou nebo závažnými infekcemi.
Co se týče četnosti velmi vzácných nežádoucích účinků, tak v tomto případě jde o výskyt u méně než jednoho z 10 000 vyléčených pacientů. Ale podle výpovědi, tuším těch jeho přátel, Lars tyto prášky vůbec nebral. Myslím, že za to má i jeho matka, takže nevím, zda bych tuto teorii brala úplně vážně, jenom přece to divné chování se možná jenom přece objevilo už předtím, než mu byly ty léky předepsány. Larsovi přátelé uvedli, že když se na to tak dívají zpětně, tak bylo divné, že Lars dost málo jedl. Za celý den si dal třeba jen polévku nebo salát. Nikdy předtím se ani navíc nepopral a záleží, jak to berete, ale četla jsem i tvrzení, že měl být na té dovolené agresivní, nebo tedy aspoň co se té potyčky kvůli fotbalu týče. Další z teorií je taková, že Larse opravdu pronásledovali nějací lidé a ti mu potom ublížili. Dále byla tu i taková teorie, že měl Lars pašovat drogy. Na poslední chvíli se ale rozhodl, že to udělat nechce a vyběhl z letiště. V jeho zavazadlech se ale po drogách nenašla ani stopa. Jakoby bylo by divné, že by je tam vůbec nechával, samozřejmě. Poslední možností je tedy to, že by Lars plánoval drogy přepravit ve svém těle tak, že by sáček s drogou uvnitř spolknul a později by jej vyloučil stolicí. Tato teorie dává smysl i proto, že měl ty rozšířené zorničky. A je možné, že mu sáček v těle praskl a došlo k předávkování. Já si myslím, že v tomto případě by se asi našlo jeho tělo, ale nevím. Další verze pojednává o tom, že to celé naplánoval. Chtěl začít nový život, zproštěný své identity a proto na letišti zanechal všechny své věci. S touto verzí pochopitelně nesouhlasí hlavně Larsova maminka, která ho samozřejmě zná ze všech nejlépe a ta říká, že by to neudělal, že měl svoji rodinu velmi rád a obzvláště s ní prý měl krásný vztah. Není znám žádný důvod, kvůli kterému by se měl takto rozhodnout. Údajně žádné problémy, od kterých by měl utéct, neměl. Vesměs opravdu vedl poklidný život, byl finančně zajištěný, neměl žádné dluhy, měl přítelkyni a tak dále a tak dále. Nevím, mně to také přijde dost nepravděpodobné, ale možná je asi cokoliv. Teď se dostáváme k takovým těm pravděpodobnějším verzím a mezi takové patří možnost, že Lars na dovolené třeba na nějaké diskotéce požil nějaké drogy a ty mu způsobily paranoju a i ono rozšíření zorniček. Četla jsem mnohé názory lidí, kteří mají za to, že to, co se Larsovi před zmizením dělo a to, jak se choval, je učebnicový příklad stíhy na pervitinu, tedy toxické psychózy. Příznaky, kterými se psychóza projevuje, jsou obvykle velmi nepříjemné a v některých případech nutí nemocného jednat tak, že se stává nebezpečným pro sebe nebo pro své okolí. V rámci bludného zpracování reality může dotyčný například vyskočit z okna před domnělým nepřítelem či zaútočit na své blízké, které považuje za agenty tajných služeb v převlečení. Mezi symptomy doprovázející toxickou psychózu patří nejčastěji sluchové halucinace, pocity pronásledování, vztahovačnost, podivné chování, neklid nebo strnulost a abnormální emoce. Průběh toxické psychózy může být v lecčem podobný paranoidní schizofrenii. Na rozdíl od ní ale psychóza vyvolaná drogami obvykle velmi rychle příznivě reaguje na nasazení psychiatrické léčby. Jedna z těch možných teorií počítá právě i s tím, že se u Larse v té době rozvinula schizofrenie. Je sice pravdou, že se to mohlo stát, ale Lars předtím neměl absolutně žádné psychické problémy a nástup schizofrenie údajně není takto rychlý. Ta nemoc se neobjeví v takové závažnosti ze dne na den. Ačkoliv
Po traumatických událostech může být nástup poměrně rychlý, ale nevím. Nevím, jestli takhle rychlý a jestli se dá třeba ta rvačka v baru považovat za tak moc traumatickou událost. Paranoidní schizofrenie je nejznámějším a nejčastějším typem schizofrenního onemocnění. Postižený trpí bludy, přesvědčením, že je neustále pronásledován, je vztahovačný, má tendenci zveličovat nepodstatné projevy svého okolí a považovat je za hrozbu pro svoji vlastní osobu. Když jsem toto četla, tak se mi hned vybavilo Larsovo podivné chování při vstupu toho stavebního dělníka do ordinace. Pokračujeme v té citaci ohledně schizofrenie. Co se týče těch příznaků, tak převažují halucinace, především sluchové, tedy slyšení hlasů, které se o dotyčném baví, komentují jeho chování, případně mu přikazují. Zvláštnosti jeho chování souvisí s jeho bludnou interpretací. Konec citace. Další a podle mě hodně pravděpodobnou možností je, že Larsovo podivné chování způsobila právě ta rána do hlavy, ta, která mu protrhla i ten ušní bubínek. Jak jsem před chvilkou řekla, psychózy opravdu mohou být způsobeny mnoha věcmi a úraz mezi ně též patří. Takže teď jde o to, před čím Lars prchal, protože je jasné, že si myslel, že ho někdo pronásleduje. Jde hlavně o to, zda to byla opravdu reálná hrozba, nebo trpěl s jeho mamem. Podle mě opravdu nejde ani tak o to, co tu jeho paranoju vyvolalo, protože těch možností je v tomto případě opravdu mnoho. Mohla to být i kombinace úrazu, nedostatku spánku, drog a alkoholu. Mohlo to být vše dohromady. Já, když se nad tím tak zamyslím, tak mi dává větší smysl to, že trpěl bludy, a to právě hlavně z toho důvodu, že se zaleknul například v tom lékařském středisku toho dělníka. To je prostě strašně divné chování. Pokud je člověk pronásledován, proč by se bál na místě, jako je letiště? Nemyslím si, že zrovna tam by mu někdo ublížil. Všude tam jsou kamery, je to místo, které je dost hlídané a já bych se třeba toho nebezpečí bála právě v tom lese, kam Lars zaběhl. Pokud ho ve skutečnosti nikdo nepronásledoval, proč Larse už nikdo nikdy neviděl? Proč zmizel absolutně beze stopy? Říká se, že byl velmi zručný, co se týče lovení a přežití v lese. Takže mnozí zastávají teorii, že se ukryl někde v přírodě a žil tam, nebo tam dodnes žije. Ale pokud ho tedy ve skutečnosti nikdo nepronásledoval, proč Larse už nikdo nikdy neviděl? Proč zmizel? Absolutně beze stopy. Říká se, že byl velmi zručný, co se lovení a přežití v lese týče, takže mnozí zastávají teorii, že se ukryl někde v přírodě a žil tam nebo tam dodnes žije. To vyvrací mnoho místních, včetně těch vyšetřovacích orgánů. Ti tvrdí, že by Lars v lese dlouho nepřežil, a to z důvodu velmi teplého počasí. Jeden z vyšetřovatelů uvedl, že u letiště sice je velká řeka, ale Lars by tam jen stěží našel přístřešek nebo jídlo. A pokud někde v lesích našel přístřešek, dlouho nepřežije, protože v tamních lesích není moc možností na obživu. Nevím, tohle nedokážu posoudit, každopádně právě kvůli tomu, že Lars zmizel naprosto beze stopy, lidé věří i tomu, že ho pronásledoval někdo skutečný a ten někdo mu poté ublížil. Bulharsko patří mezi země Evropské unie s vysokým výskytem obchodu s lidmi a organizovaným zločinem. Lidé jsou unášeni a prodáváni k otroctví, jsou nuceni k pašování drog a některým bývají i odebrány orgány. Je zde tedy i reálná možnost, že ho někdo skutečně pronásledoval a poté unesl, nebo že jakoby utekl a dezorientovaný a zmatený padl do ruk špatným lidem. To by vysvětlovalo, proč se po něm naprosto slehla zem. Policie prohledávala lesy, byly použity drony a povolaní byli i psi na vyhledávání mrtvol. Ti nic nenašli. Kam se tedy Lars poděl? Já prostě nikdy nepochopím, jak člověk může takto zmizet
a dost mě z toho mrazí. Larsova matka nevzdává naději a stále se snaží svého syna najít. V prosinci roku 2016 policie v brazilském městě Porto Velho našla na okraji dálnice kráčet dezorientovaného muže. Neměl žádné peníze ani doklady a nevěděl, kdo je. Jeho fotky obletěly sociální sítě a mnozí na nich viděli Larse. Bohužel nebyl to on. Jednalo se o Kanaďana, který zmizel 5 let před jeho nalezením. Zmizel ve Spojených státech a došel až do Jižní Ameriky, až do Brazílie. Tento muž byl pohřešovaný 5 let a najednou se zčista jasna objevil. Je tedy možné, že Lars žije, že je někde tam venku, třeba ztratil paměť a sám neví, kým je, ale je živ a zdráv a jednou se opět hledá se svou matkou. V roce 2015 se v televizi vysílal pořad a jeho tématem bylo zmizení Larse Mitanka. Diváci poté mohli volat se svými tipy a informacemi. Ozval se jeden řidič kamionu s tím, že v Bulharsku vezl stopaře, který vypadal přesně jako Lars. Samozřejmě byl ale pohublý, zarostlý a špinavý. Potom jsem četla o dalším podobném případu, kdy jiný řidič tvrdil, že Larse vezl v Německu. Od tohoto se teď snaží odpíchnout Larsova maminka, která se svého syna snaží najít od samotného začátku. I hned po jeho zmizení se najala soukromého detektiva, který se Larse snažil najít. Stále udržuje funkční tuto facebookovou stránku, jejímž cílem je najít jejího syna. Na následujícím obrázku je zobrazeno, jak teď asi Lars může vypadat. Odkaz na tu facebookovou stránku najdete v popisku videa. Můžete tam najít informace o posunech v pátrání nebo spíše o různých údajných spatřeních Larse Mitanka. Je tam uveden i účet, na který člověk může zaslat finanční částku a pomoci tak v pátrání. Budu moc ráda, pokud mi napíšete, co si o tom celém myslíte, k jaké teorii se přikláníte. Já vím, že těch možných verzí toho, co se mohlo stát, je více. Pokud vás napadlo třeba i něco jiného, nebo chcete opravit či ujasnit nějakou informaci ve videu, určitě neváhejte a napište mi do komentářů. Jsem vám moc vděčná, že jste se na toto video podívali, moc to pro mě znamená. A jako vždy vám chci jen připomenout, že YouTube zrovna nepodporuje tvůrce True Crime, tedy tvůrce krimi příběhů podle reálných zločinů, jenom přece je to takové temné téma, takže pokud byste mě chtěli v mé tvorbě podpořit, potřebné odkazy naleznete v popisku. Moc děkuji všem, kteří mě už nějakým způsobem podpořili, kteří tak už učinili. Jste mi velkou oporou, obzvláště teď, a moc si toho vážím. Jmenovitě děkuji Lukášovi, Jance, Natalí, Janě, Veronice, Mirce, Tomášovi, Lukášovi, Tali, Aničce, Štěpánce a Zuzaně. No a také dalším, jejíž jména běží na obrazovce, a těm, kteří si přejí zůstat anonymní. Děkuji všem mým věrným divákům, přeji vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit u dalšího videa.